Měření odporu podlahové krytiny. Naším úkolem je zjistit, zda podlahové krytiny jsou elektrostaticky vodivé. Elektrostaticky vodivé podlahy jsou v případě, když jejich odpor je v rozsahu 50 kΩ až 1 megaohm. K dispozici mám celkem 6 vzorků podlahové krytiny. Vzorek číslo 1 je vlnová podlaha. Vzorek číslo 2 je obyčejné lino se zeleným dekorem, je umístěný v laboratořích L2. Vzorek číslo 3 je lino, v současné době je položeno v učebně číslo 1. Vzorek číslo 4 je světlé lino, to tady ve škole nemáme. Vzorek číslo 5 je kovral, který máme v našem kabinetě v laboratořích. Poslední vzorek je dielektrický koberec, který je třeba umístěný zde v laboratořích. Pro měření použijeme voltmetrickou metodu. Obvod budeme napájet síťovým napětím. Z bezpečnostních důvodů to napájíme přes udělovací transformátor, protože tam máme 230 V. A ten měřený vzorek zapojíme přes voltmetr. Používáme voltmetrickou metodu. Voltmetr je to magnetoelektrický systém s usměrňovačem. Vnitřní odpor toho voltmetru je 20 000 ohmů na volt. Používaný rozsah je 300 voltů střídavých, takže vnitřní odpor je 300 x 20 000 ohmů. Pro měření odporu použijeme speciální elektrodu, která je pro tyto účely vyrobená. Je to z hliníkového plechu, taková trojnožka, a zde jsou tři, na které jsou umístěny tři gumové takové špalíky, které mají přepsaný rozměr. Měřený předmět vložíme na pozinkovanou desku, na to položíme elektrodu a elektrodu zatížíme. Jako první měření si zkontrolujeme, jaké máme napájecí napětí. Takže voltmetr připojíme rovnou na tu elektrodu, na ten vstup té elektrody, a zapnu napětí. Voltmetr nám ukazuje přesně 230 voltů. Naše napájecí napětí je přesně 230 voltů. V okamžiku, když začneme měřit ten přechodový odpor, tak máme do série zapojené ze zdroje, máme připojený přívod té trojnožce, mezi tu trojnožku a ten podkladový plech vložíme ten měřený vzorek. A elektrodu, nebo ten druhý pól, který připojíme na ten pozemkovaný plech, to přijmeme do voltmetru a přes voltmetr je to připojený ke zdroji. Znovu to zopakuji. Ze zdroje červeným vodičem nám vede napětí na trojnožku. Mezi trojnožkou a pozinkovaným plechem je vložený vzorek. Z pozinkovaného plechu nám vede vodič do voltmetru, do stupu voltmetru, a výstup voltmetru je zapojen se zdrojem. Takže podovedeme první měření prvního vzorku. Elektrodu zatížím a zapnu napětí. Odečtu hodnotu z voltmetru. Voltmetr nám přesně ukazuje tři dílky, konstanta je tedy 10, tak je to 30 voltů. Vypnu zdroj, vložím další vzorek. Vzorek číslo 2, je to lino, který máme v laboratořích L2. Přiložím elektrodu,
zatížím, přepnu napětí, odečtu hodnotu a voltmetr mi přesně ukazuje 5 dílků, to znamená, že je to 50 voltů. 50 voltů. Vypnu zdroj. Vložím vzorek číslo 3, což je lino, který je položený v učebně číslo 1. Zatížím, zapnu napětí a voltmetr mi ukazuje přesně 4 dílky, to znamená, že je to 40 voltů. Vypnu zdroj. Vložím vzorek číslo 4, toto lino v naší škole nemáme, je to lino z jedné zubní ordinace. Zapnu zdroj a zjistím, že voltmetr mi ukazuje 21 dílků, to znamená 210 voltů. Vypnu zdroj. Vložím vzorek číslo 5. Je to kovrál, koberec, který je uložený v našem kabinetě. Zatížím. Připojím napětí. A voltmetr mi ukazuje 2 dílky. 20 voltů. Vypnu zdroj. A vložím poslední vzorek, což je dielektrický koberec, který je uložený zde v laboratořích na podlaze. Zapnu zdroj. A voltmetr mi ukazuje přesně 3 dílky, znáže 30 voltů. Vypnu to, vypnu zdroj. A pro jistotu si ještě na závěr zkontroluji, jaký mám napájecí napětí, jestli se nezměnilo, protože po celou dobu měření by to napájecí napětí mělo být stejný, takže já ten voltmetr připojím rovnou takhle na tu měřící elektrodu, zapnu zdroj a voltmetr mi přesně ukazuje 230 voltů. 230 voltů, 23 dílků, 230 voltů. Vypínám zdroj. Takže tady to je celé měření. Takže za domácí úkol máte zpracovat z tohoto měření protokol. Použité přístroje najdete v příloze zadání, kde jsou ofotografovány. Dále v příloze najdete nějaké dokumenty, normy, odkazy na normy, jak vypadá ta měřící elektroda, jak se má postupovat a jaká metoda se tam použila, popis té metody, najdete v příloze. Protokolu graf není. V závěru prosím uvést, který ze vzorků odpovídá jako elektrostatická podlaha. Děkuji za pozornost. Naschledanou.